co jsi si vlastnila za tance? Sambu a tango. Jak se cítíš po prvním tréninku, Máša? Dám to za celým sebe. Kdy jsi přišla poprvé do kontaktu s tancem? Minulý týden. A jaký to bylo? No zajímavý, to tělo se diví, to vůbec jako nedávě, to musím překlodnout. A jak stěšíš na závěrečný večer? Já už tady po mám bydlet, když se to do té doby stečila naučit. Takže my s Mášou Málkovou tančíme sambu a tango a můžete se na nás přijít podívat. 30.11. do Mladoboleslavského divadla. Těšíme se na vás.